Hvězdy české populární hudební scény vystoupily v rámci charitativního večera v Dolních Dunajovicích. Samotný název Benefice, totiž Křídla motýlí, odkazuje, kam poputuje výtěžek ze slavnostního večera. Ten patří v obci k oblíbené tradici, na kterou jsou všichni pyšní. Jedná se o čtvrtý ročník benefičního koncertu Křídla motýlí v Dolních Dunajovicích. To počasí, zaplať pánbůh, že přestalo pršet, trošku jsme se toho báli, kolik přijde lidí, ale ve finále přišlo hodně. A s tím, že celý výtěžek z koncertu je věnován pro Debru, pro lidi s nemocí motýlích křídel. Jak jste spoluprací s Dolníma Dunajovicma spokojený? Úžasný. Pan Hasník jako starosta, musím říct, že je velmi nápomocný té akci, velmi nápomocný Jihomoravský kraj, jako takový město Brno. Takže je toho opravdu těch subjektů, který na tom pomáhají, spolupracují s námi, tak je hodně a máme z toho velikou radost. My jsme nadšení z toho, že se toho Martin takhle pustil a že jste první akce z toho prvního nápadu vznikla úžasná tradice. Moc si toho vážíme a je to krásná pomoc pro naše klienty s nemocí motýlích křídel. Na co konkrétně půjde výtěžek z letošního ročníku? Myslím si, že tak jako v minulých letech poputuje tato částka na transparentní účet. Z tohoto účtu organizace Debra jsou hrazeny konkrétní potřeby lidí s nemocí motýlích křídel. Nejčastěji je to ošetřovací materiál, který je velmi nákladný. Část hradí zdravotní pojišťovny, ale bohužel stále ne všechno, takže proto je ta pomoc velmi potřebná a užitečná. Monika Bagárová, Radek Banga, Michael Foret, Viktoria, Martin Harich či Honza Jareš. Ti všichni se zapojili a pomohli lidem s nemocí motýlích křídel. Já si myslím, že v momentě, kdy to pomáhá, tak to je ten největší důvod. A já si myslím, že tohle je opravdu krásná akce. A já jsem strašně ráda, že můžu být součástí. Zeptám se na vaše pracovní plány do budoucna, co plánujete? Tak příští měsíc vychází moje deska, která se jmenuje Flashback, takže už bude k dostání, na které jsem v podstatě docela dlouho pracovala. A určitě nějaké spolupráce a videoklipy a cesty do zahraničí. Pro loňský úspěch ani letos nemohlo chybět vystoupení Čestné stráže armády České republiky, jehož choreografie je na sekundu přesná. Kladný vztah k Moravě má také Radek Banga, který svou známou skladbou Romano Hip Hop rozhýbal každého hosta benefičního koncertu. My jsme tady mnohokrát i točili i nějaká videa pro českou televizi a mám tady hodně přátelů vůbec na Moravě, takže já mám velmi kladný vztah k celé Moravě. Dneska se nacházíme na charitativním koncertě, jaký máte vztah k těmto akcím? Já vždycky, když mám jako charitu, takhle, těch charit vám chodí jako nabízených strašně moc. A já jsem známý tím, že já v tom potřebuji vidět smysl a v tomhle smyslu určitě vidím. Čem konkrétně vidíte tento smysl, čím vás tato akce zaujala? No já si myslím, že jsou jakoby takový třeba tři druhy lidí, kterým se musí pomáhat. Jsou to nemocní, jsou to určitě děti a staří lidé. Jsou lidé, kteří se o sebe nemůžou třeba v některých ohledech postarat, nebo něco potřebují, nějakou nadstandardní péči. A takže já i třeba hodně s těma vozíčkářima, ty mám strašně rád, jako protože člověk se inspiruje a vidí, že ty lidský příběhy jsou opravdu různý a říkám, těm lidem se pomáhat musí. No. Zdejší publikum rozhodně patřilo k těm živějším a tak dokázalo ocenit také energické vystoupení Michala Foreta, který si pro své fanoušky připravil hned několik novinek. Zaspívám dvě svoje nové písničky z alba, které připravu na příští rok. Novinka, která je úplně nejčerstvější, se jmenuje Rockstar, natáčel jsem videoklip v Norsku, teďka na YouTube. A pak takový půl roku starý
letní single No Right No Wrong. Trošku se budu snažit přivítat zpátky to léto, když už teďka je tak ošklivo a přichází podzim, tak těm lidem aspoň trošku to léto vrátit zpátky, aspoň do duší. Jste říkal, že budete vydávat album, bude teda, můžou se fanoušci těšit i na turné? Určitě, já mám v plánu s kapelou obět i nějaký evropský země. My máme do Amsterdamu jednat s nějakým managementem o nějakým turné, který nebude úplně český. Každopádně český turné je taky v plánu, ale to až s deskou, se kterou jako vyjdeme někdy snad na jaře, a to se ještě bude jednat a bude se řešit. Už jdu zpívat, jo? Já jdu zpívat, sorry, nazdar, mějte se. Křídla motýlí jsou už tradiční akce, je to čtvrtý ročník. Jaký z toho máte pocit, že se tady této benefici tak daří? Já jsem velice spokojený, protože na začátku jsem tomu moc nevěřil. Když se to konečně uskutečnilo, tak mě to překvapilo pozitivně. No a myslím si, že teď už to tady začíná být opravdu tradiční akce a doufám, že prostě i lidem, kteří sem přichází, se to líbí a líbit dál bude. Hlavní hvězdou večera byl Josef Laufer. Ten dokonce inicioval spontánní projevy dobré vůle, když sám organizaci Debra finančně přispěl. Tím spustil vlnu, během které nosili hosté z publika další a další finanční příspěvky. Částka se nakonec zastavila ve výši 46,769 korun. Right to the very start of it, New York, New York. I'm gonna wake up in a city that never sleeps.